Čau lidi, já jsem tuto Dragon a teď koukejte, já mám nový účet, no tuto Drag 3, už mám, no. A já jsem si našel, dá se projít Beast Farm Simulator bez, jako, bez ty tyčky. Tak jdeme, já ukážu vám, jak se to udělá, aby u vás to nebylo. Tak. Koukejte. Tak. Hotovo. Já už jsem to zmačknul, už to tady nebude. Nepotřebuju. Vidíte? Já nemám to. Tak, půjdu tady. Ňam. Uč, hello, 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 bye bye. Tak. Star Jelly. Tak, první vajíčko tady. Jo. Teďka si vám Star Jelly a tam bude Blue Rarko. Taky dobrý, taky dobrý. Já si vám quest na černýho Beer. Tak. Jo, hello, hello. Já jsem ani nic neudělal a už hotovo. Co to je? Jo. Tak kolik ještě to chceš? No děkuju, konečně normálně. Kolekc. Jo, stovku. Chcete. Tak pojď. Tady je. Jo. Oh, mama, i mama. Tak. Ty něco sebereš? Hotovo! To bylo lehký! Kámo, stovka to už je moje. Ještě back je hotový normálně. Děkuju, 200. No, dobrý. Tak půjdu až tam ten dadio. Ještě si seberu ty tyken. Jo? Kolik? 3. To je taky dobrý. Ještě si vemu Royal Jelly. Jo, i teďko tady. Vemu si ho. Ňam. Ještě vím, že tady je ten labirint a ho projdu. Najdu něco. Tak. Půjdu tady. Tak. Máme tady něco nebo ne? Jo. Já už jsem tady už dlouho nebyl. 5 milionů let. Později to bylo. Tak tady to budou víc. Asi 3 nebo 2. Tak tady musí být. Asi Star Jelly. Ne, ty kolik? 5. To taky dobrý. Oh. A to už pro mě to je dobrý. Je hotovo. Minecraft. Nikdo se jmenuje Minecraft. Čili, a tady nic. Tak jo, tak půjdeme. Jo, koukejte, já už tady mám druhý opí. Tam ho na Royal Jelly. Tak. I rarko, epic, holnej bí, to je dobré. Dám ho cen. Plus 10 životů a hotovo, už je na druhým. Tak jo, kam půjdeme? Co tam tady ještě sedí po vodě nebude? Hm? A jaký má? Bude to normální? Nechápu. O. Tak, co máme za quest? O, polet hotovo. Ňam, ňam. O, a teď to je dobrý. Kam teď to je dobrý tohle? Jo. Seberte mě všechno. Ňam, ňam. Už je noc. Jo. Tak. Nic to nemám.
Nikto už nic. A já už mám tohoto, ježiši. Asi si koupím nový bag, protože ten už fakt nejde. I malo dalo za to. No, koupím se nový bag a budu potřebovat boty. No. Ty jsou nejvážnější. Tak jo. Mám. A kolik to bylo? To je dobrý. A kolik ty boty stojí? No tak jo. Budu si zahrát trošku. Půjdeme. Tak když už budu mít 5 bí, tak já vám ukážu to. Jo, tady už mám jeden Royal Jelly. Dáme to na B, Basic B. I rar. Tak jo, mám 3. To počkáme ještě na 5. Jo, zase už mám 4. A 2. Kdo? Sigma. Nějaký, také se vemu. Díkuju. Tak vemu si tohle. 2 Royal Jelly, to je dobrý. Frosty B. To je úplně dobré. 2 Epika normálně a 4 B. Tak dáme na něho 16. Dáme na něho 15. Hop, feed. Jaký level? 3. Tak jo. No, koukajte, už můžu si koupit boty. Hotovo. Konečně budu trošku rychlejš. I konečně, že už budu lístečky už podebrávat. To jsem už čekal. 50 let. Jenom mě pomohla Wendy B. Bude tam už bojovat Svintík. Jo, ještě tam je token. Ladybooka musíme zabít. Ladybook. Chudák. Chudáček. Jo, tak. Tady můžu skočit. Ne. Tak jo. Něco chce panda. Asi jsem prošel jeho quest. Moje, který je zabít šivici usbí. Oh my gosh, normálně. Třivici usbí. Kde jste to viděli toho? Já nikde. Tak. Gumburo. Ty jsou mega dobrý. Ale malo dávaj. Když jsi až lepší, tak malé to dávaj milion. Tak, už mám málo. Vemu si ty tykn. I jenom jeden. A tady ještě ani nemůžu. Já vím, že tady jsou tam tady. Ham. Strawberry. Nezabijte mě, jste nějaký zlý na mě. No. A co s ním se stane, nevím. Co mě, oni mě taj nevím. Dejte mě jedno. Nedáte mě Royal Jelly. Tak jo. No, teďka si koupím kanistr. Maximální. Hotovo. I s váma to budu končit. V druhém seriu tak si něco koupím z druhého shopu. Dostanu 10 B. A kolik potřebuju? A kolik mám B? 6, tak ještě 4. To je dobrý. Tak jo. I s váma se budu loučit. Asi dneska udělám nějaký nový video. Jo. I ahoj.